n na druhou plus 1 minus 2 n rovná se n minus 1, to celé v závorce, na druhou. A jestliže n je větší než 1, potom n minus 1, to celé v závorce, na druhou. 15-letý Christopher je neobyčejně nadaný, mimořádně vyniká v počtech, jenže v každodenním životě je ztracený a k cizím lidem nedůvěřivý. Ještě tak si rozumí s němou tváří. Zná sice prvočísla až do 6000 z paměti, ale jeho matka ho nesmí ani obejmout. Promiň, promiň, já zapomněla, promiň. My máme takové moto u hry, které jsme použili, to není z naší hlavy. Autismus není pro sraby. A to se týká všech zúčastněných, bez rozdílu. Jak toho mládence Christophera, který nám ten svůj příběh vypráví, tak i všech, kteří s ním přijdou do vztahu. Christopher je také obdivovatel Sherlocka Holmesa a když jednou v noci na zahradě objeví zabitého psa, rozhodne se vést detektivní pátrání. Díky vyšetřování se ale vydává na dobrodružnou cestu, která obrátí jeho svět z hůru nohama. Vyjasní nejen záhadu se psem, ale i některá tabu vlastní rodiny. Jaký je to vlastně žánr? No, to je těžká otázka, nebo těžká odpověď spíš. Ono tím, že se jedná o adaptaci románu, který sám o sobě je velmi komplikovaný kompozičně, tak to samo o sobě přináší velká úskalí. V románu je to vyprávěno v ich formě, navíc je to psáno jako deníkový záznam, ve kterém ten chlapec, který ten deník si píše, v podstatě je to takový popis detektivky a jeho pátrání, tak se proměňuje z literatury do divadla a ta adaptace divadelní se snaží všechny tyto stránky postihnout. Zdánlivě jednoduchý příběh z pera Simona Stephense podle románu Marka Hedna však nabízí jak režisérovi, tak hlavním protagonistům děje skutečně nebývalou škálu možností, jak se vypořádat s osudy nejen jednotlivých postav, ale jejich prostřednictvím nahlédnout i do poněkud neznámého světa lidí postižených poruchou autistického spektra. Vzpomínáš, jak si celý den pouštěl vlaštovky a večer si nechtěl ani spát? A já ti před spaním musela povídat všechno o letišti, o přistávací dráze a o tom, jaké to je poprvé letět letadlem. Ač si to člověk snaží představit, může s někým mluvit, kdo takovou zkušenost má, kdo opravdu má dítě autistické, třeba může se podívat na nějaký dokument, ale myslím si, že to člověk stejně si nedokáže úplně domyslet a dopředstavit, že to je něco, do čeho je prostě hozenej a musí se s tím nějak poprat. Někdo uteče, někdo zůstane, někdo bojuje a někdo to dá. No. Petr Hruška je skvělý v tom, že vlastně toho herce do ničeho netlačí, nebo mě aspoň do ničeho netlačil, ale naopak to zkoušel, aby to vycházelo ze mě a spíš mě tak směřoval do nějaké svojí představy, ale zároveň, aby mě v tom bylo dobře. A pak jsme měli ještě skvělou paní Velebovou, která nám radila, jak vlastně se autisté chovají třeba a tak. Takže a spoustu skvělých lidí a všem kolegům chci poděkovat, protože celou dobu sedí na jevišti a vlastně musí mít energii, i když třeba zrovna nic neříkají nebo nehrajou a celou dobu zkoušení vlastně mi moc pomáhali, že nedělali žádné ruchy nebo že je to bavilo pořád. Herci během představení neodcházejí ze scény a formou divadla na divadle mění kostýmy přímo před zraky diváků. A i když zrovna takzvaně nehrají, stále reagují na repliky hlavních postav, což ode všech zúčastněných vyžaduje maximální soustředění. Kde se dá koupit mapa? Prosím. A taky potřebuju vědět, kde najdu bankomat. Tamhle je. Zdá se, že jsi úplně mimo. Prodavačka z kiosku říkala, že jsi jako v tranzu. Jak se jmenuješ? Christopher Boone. Kde bydlíš? Randolph Street 36. Úplně nejdřív, než začneme rozhovor,
Dovolte taky od nás gratulaci k tomu úspěchu, který byl o víkendu. A děkuju. Chtěl jsem se zeptat, považujete Příbram za svoji domovskou scénu? Za jednu ze svých domovských scén ano, protože od roku 2008 už tady hostuji, to znamená, kolik je to? To je 13 let. Takže nutně ano. A samozřejmě tedy, protože už u toho Českého divadla jsem nějakých 52 let, tak těch domovských scén mám víc a Příbram je jedna z nich. Ale rozhodně ano. A nevím, jestli to je dobrý termín domovská scéna, ale rozhodně se tu cítím jako doma. Když se vrátíme k téhleté hře, kolik tady máte rolí? 4, 5? No asi čtyři. Takhle, ono někdy to jsou jako první hlas, druhý hlas, třetí hlas, čtvrtý hlas, čili to nevím, jestli se dá počítat jako role, ale ta hra sama o sobě, ten scénář je vlastně koncipován choricky. Jo? V první půlce je to jakási detektivka, kdo zabil Ringtona, v druhé půlce je to jakási road movie, jak se chlapec tedy dostává do Londýna a kolem něj se tedy pohybuje fůra lidí, kteří mu v tom tedy buď to brání nebo pomáhají a tvoří ten jakýsi chor, nevím jestli zrovna v antickém duchu, ale jaksi v tom chorickém jaksi obsazení, tak jak je to napsáno. Podivný příběh Kristofera a jeho pátrání připravil hostující režisér Petr Hruška pro velkou scénu Příbramského divadla. A i když si občas doslova s diváky hraje, udržuje je v napětí do poslední vteřiny. Přestože to není jen lehká zábava, určitě stojí za to nahlédnout prostřednictvím téhle hry do zatím neodhaleného světa autismu. Všichni se s tím snažíme vyrovnat, pracovat a uvědomit si, že v té jinakosti těch našich životů je to naše společné bohatství. Tady máš číselné křížovky z knihovny. Tahle je o vzniku vesmíru a tady atomová energie. Ty nejsou dobré, jsou pro malé děti, to číst nebudu.